Dobrý den, vítejte u Jak na to. Dneska si ukážeme, jak ze staré gramodesky uděláme hezkou ozdobnou misku. Budeme potřebovat gramodesku, budeme potřebovat nějakou formu, podle které se gramodeska vytvaruje. Já použiju formu na bábovku, deska se vytvaruje podle ní ze zhora a budeme potřebovat něco, čím to celý překlopíme. Já použiju hrnec, to, čím to budeme překlápět, musí být větší než ta forma. Snad chápete proč. A určitě je dobrý použít chňapku, protože to všechno bude hrozně horký. A samozřejmě budeme potřebovat troubu, kterou si nastavíme na 100 stupňů. Takže první dáme formu na bábovku. Prosím vás, nespalte se nikdo. A přes ní dáme gramodesku. Musíme trefit střed a zavřeme a počkáme 10 minut. Po 10 minutách celou tu naší gramobábovku překryjeme hrncem. Tak. A celý tohle dílo vytáhneme ven a necháme to 10 minut zatuhnout. A po 10 minutách to máme krásně zatuhlý a máme krásnou okrasnou misku. Tak tohle jsou naše výtvory a vy už víte, jak na to. Pokud to budete zkoušet, určitě se pochlubte vašimi výtvory na našem streamáckém Facebooku. Mějte se hezky a nashledanou.